Galbani, mozzarella tak čerstva, šťavnatá a plná chutí. Galbani, dolce vita. Allegro Day sú tu! Oci? To je veľa. Tohle se vám bude líbit a dáte to najevo svým palcem nahoru, takže rozhodně tady dávejte lajky. Čím víc lajků, tím větší chuť do natáčení dalších videí z této hry. Rozhodně tady to video sledujte až do konce. No ale ještě předtím se můžete podívat na porty.store nebo do popisu videa úplně nahoře máte tam odkaz a můžete si tam pořídit například tyto úžasné porty, čepice s mým logem, nebo trika, mikiny, batohy a jsou tam ještě další věci do školy, například sešity, penály. Něco tam zbylo, takže jestli chceš zpříjemnit si průběh školního roku, můžeš pořídit, no a já už nebudu zdržovat, jdeme se na to vrhnout, let's go, play. Psali mi vývojáři této hry, jestli si nechci tu hru jakoby zahrát s předběžným přístupem, což jako měl jsem tu možnost, ale já jsem jim neodepsal, bohužel jsem si toho všiml až později, takže tady tu hru vlastně hraju poprvé až teď, dáme si normálně normál mod, normál, chápeš? OK. Zajímá mě, co se tady bude odehrávat, protože vlastně ve 4, jako v původním dílu, vy, co jste to neviděli, tak se na to podívejte, budete to mít tady někde nahoře v kartě, tak v tom minulém dílu, vlastně v minulý hře jsme utekli takhle těma trubkama někam, ale já to nechci přerušovat úplně. Nechci do toho kecat. Jo, dobrý. No, my jsme vlastně s těma dětma utekli z jeho zajetí, protože nás zavřel do nějakých klecí. No a utekli jsme sem, jak můžete vidět. OK, takže co my tady máme dělat? Máme tady nějaký tlačítko, jsme znova v kleci, nádhera, vypadli jsme tady trubkou. No a jdeme se podívat, co tady je. Tady se asi můžeme schovat, nebo spíš určitě, tady nic nepotřebuju. Můžu jít tudy? A hele, můžeme jít ven, docela mě to překvapuje, protože většinou tady těch her potřebuješ nějaký klíč, nebo nějaký páčidlo, nebo něco, aby ses dostal ven. Tady to bylo celkem snadný, no jo, ale snadný nebude se dostat úplně ven tady z té továrny. Pokud se vůbec ven dostaneme v dnešní epizodě, v dnešním videu, vůbec nevím, co mám dělat, takže mi rady rozhodně pište do komentářů, až tady to video dokoukáte do konce, protože kolikrát mi tam píšete rady, i když jsem tu věc už v tom videu udělal. Dobře, tady nejspíš musíme dát nějaký, nevím, kolečka, aby jsme to zavřeli, bo nevím, co tady máme udělat, nic jiného mě nenapadá. Instinkt mi říká tohle. OK, tady to je docela bludiště, ježišmarja, já jsem se ho lekl, jsem vůbec nevěděl, že tady budou pobíhat. Jako mohl jsem to tušit, ale neuvědomil jsem si to. Dobrý, hele, nevšiml si mě, hloupý je, tak co máme tady, tady jsem to takhle